si dávno mohla být inženýrka ekonomie. Z malého města za velkou kariérou. Kancelář poslanecké sněmovny. Podívejte, kolik je tady nosičů. Mužských, který vás můžou vynést nahoru. Jestli mu podlehnete, tak vás Aničko zničí. Neuvěřitelný příběh, volně inspirovaný obrazem své doby. Bude to moje čisté svědomí. Já jsem ministrova pravá ruka a já přesně vím, co potřebuje. 7 schodů k moci. Nepřežeňte to. Premiéra od 28. ledna na Primě.